Takže ahoj, já vás vítám u konečně dalšího dílu ze hry Cattle & Crops. A dneska jdeme obracet seno, protože já už jsem to nevydržel. Posekal jsem tedy trávu a řekl jsem si, že už je tedy čas se vrhnout na to seno, takže jdeme na to. Takže uvidíme, jak to půjde. Tak už jsme tady u pole číslo 19. Tak tady se ještě akorát podíváme, jak je to vlhké, neboli hlavně jak je to suché. Levej alt zmáčkneme a můžeme tady vidět, jak je to suché. No, můžeme vidět, že celkově je to dost ještě mokré. 76% vlastně nahoře a 78% je dole. Takže ještě to nemáme úplně suché, takže my to musíme akorát obrátit to seno a uvidíme. Je vidět, že to je plus minus všude opravdu stejný. Jdeme tedy do našeho traktoru. Tentokrát jsem vybral 530, protože ten Arion bohatě na to stačí, si myslím. To určitě. A my si ještě dáme tady tu, já nevím, co to je konkrétně, už mi to jednou někdo psal. Takže to si dáme samozřejmě taky dolů. Tak, to je ono. Tak, a teď už nám nic nebrání a můžeme se pustit tedy do práce. A jdeme na to. Tak jo, hele. Jde to úplně v pohodě. Jo, jo, jo. Tak je to OK. Tak, my si dáme takhle pohled. Aby jsme jeli jako v reálu. Tak, to je fajné. Jo, vidíte krásně, to všechno funguje. Takže konečně vás zdravím po delší pauze, která byla opravdu zapříčiněna mým počítačem. Ale všechno by mělo být už v pořádku, takže nic nám konečně nebrání v tom si pořádně zahrát, neboli alespoň mě. Takže to jsem opravdu rád. Tak tady ještě tady tu tabulku vypnu. Tak, to je vončo. A můžeme jet. Dáme dolů. Paráda. No. Opravdu jsem měl takovej zvláštní problém. To jak byly ty pařáky a tak. Takže vždycky jsem prostě zapnul Cattle & Crops a nebo i jinou hru. Jestli jsem si myslel, že to je jenom Cattle & Cropsem. Ale nakonec ne, nakonec to bylo u všech vlastně her, co tady mám. A fakt jsem nevěděl vlastně, co to může být. A většinou vždycky jsem to zapnul a jak se načítala prostě hra, jakákoliv hra, tak prostě automaticky restart a bylo po naději, že si prostě zahraju. A takže už jsem jako pomalu scháněl vlastně nějakýho šikovného opraváře, aby mi to dal dohromady. Jinak kamarád mi vlastně řekl, že já tam mám ještě vlastně integrovanou grafickou kartu, takže abych tu stávající grafiku vlastně vytáhnul, takže GTX 970 tu jsem vytáhnul a zkusil tedy integrovanou a to prostě fungovalo úplně v pohodě, takže jsem měl podezření právě na to, že to bude právě ta GTX 970 v háji, ale nakonec ne. A to jsem si dokonce i myslel, že to bude zdroj, protože hodně z vás mi tam právě psalo, že to je možný, že to bude zdroj. Já vytáhnul jsem tu grafiku, pak jsem ji tam dal normálně zpátky, potom jsem vlastně prodlužovák vlastně dal fungl novej, protože vlastně já jsem zkoušel, jestli náhodou nám nekolísá vlastně jakoby v baráku proud a vyměnil jsem taky ten prodlužovák, jo, a z nějakého důvodu prostě to začalo všechno fungovat, jo.
Potom jsem tam nacvaknul zpátky tu grafickou kartu od Nvidia, jako mám tu 970, a z nějakého prostě důvodu to prostě šlo. Je možný, že vlastně ta karta jakoby se zresetovala nebo něco takového, jo, a od té doby prostě to fungovalo. Hnedka jsem nechtěl natáčet, protože jsem to opravdu zkoušel, testoval a tak, protože kolikrát se mi stalo, že vždycky, když jsem něco rozehrál a pak právě třeba za 20 minut to spadlo a byl jsem naštvaný, že vlastně celá práce je v kopru, a když takhle natáčíte a do toho ještě vlastně musíte něco mluvit a tak, tak to bylo celkem fakt napitel, takže jsem rád, že se to podařilo rozchodit a opět můžeme produkovat nějaké ty videa, já doufám, že budou celkem nějaký v pohodě, i když momentálně teďka ty videa asi nebudou takový, protože za prvý mě to moc jakoby nebaví, protože není ten obsah a tak, takže nemám takovou tu šťávu, abych opravdu něco ukazoval. Jo, zase nechci furt dělat videa jakoby furt dokola, to mně přijde hodně nudný. Ale je právě divný to, že zatím nedávají žádný novinky, opravdu nic, je ticho teda. Vývojáři opravdu jsou potichu, jak říkám, a je to takový až děsivý, jo. Vždycky vím, že bylo za měsíc, maximálně měsíc a půl, a vždycky dali nějaký novinky, co budou připravovat a tak, člověk se měl aspoň na co těšit, ale bohužel teďka nic. Takže Bůh ví, co vlastně dělají, a nezbývá než jenom držet palce, jestli se to opravdu někam posune, anebo jestli to náhodou neprodali někomu jinému. Helejte, možný to je, že to třeba prodali i někomu jinému, jenom z důvodu toho, že to musí stát samozřejmě taky peníze. Takže já jsem na to sám zvědavej, kam vlastně tahleta hra zamíří. A hlavně doufám, že se to prostě chytne, neboli takhle. Doufám, že tahleta hra půjde stejným směrem, jako šla doteď, jo, takže jenom by se mohlo zdát, že by mohla jít tak do pytle, ale je to prostě šílený mluvit o něčem, když vlastně ani nevíte, jak to bude dál, jo. Já teda pořád doufám, že to půjde dál, a ještě tady ta hra neboli vývojáři neřekli poslední slova, takže doufejme a snad nás překvapí, a to celkem brzy, si myslím. Opravdu nevím přesně, ale myslím si prostě, že něco musí prostě přijít, a to co nejdříve, protože jinak lidi začínají opravdu jako být hodně naštvaný, a já se nedivím, já jsem vlastně jedním z nich. Protože nejhorší je to, když vy za tu hru dáte nemalý peníze, opravdu někdo si jakoby, když to tak řeknu, tak si našetří konečně třeba na tuhle tu hru, koupí si ji, a pak z nějakého důvodu třeba 3 měsíce a nic nového není prostě, tak to celkem chápu. Z začátku to tak nebylo a opravdu se snažili ty vývojáři opravdu cpát to každý měsíc něco nového. Fakt to bylo super. Ale jak říkám, no, musíte to vidět teďka sami, že opravdu nic. Na fórum tam jako opravdu lidi píšou, že jsou docela jako hodně naštvaný, že 2 až 3 měsíce vlastně teďka nic nevydali, a není se čemu divit, opravdu. Sám jsem na to zvědavej a uvidíme, no. Takže dneska jenom uděláme tohleto. Moc toho opravdu není, ale chtěl jsem natočit aspoň něco. Já jsem rád, že jsem ani nemusel natáčet ty videa, jako jak bylo to opravdu parný počasí. Bylo takový dusno, že člověk se tady potil u toho počítače. Opravdu jsem zkoušel různý ty
testy a tak, prostě jo, bylo to až nechutný, až mě to nebavilo a někdy mě to nebavilo tak, že jsem se na to prostě jednoduše vybod, když to nešlo, ale potom, když už to chodilo tak, jak má a počasí polevilo, když tady konečně zapršilo, tak to bylo celkem opravdu fajn a začal jsem si to opět užívat, i když jsem nehrál Cut Line Crops, hrál jsem vlastně Rally, Richard Barnes Rally, což mě teďka hodně zase chytlo, protože já miluju tyhle ty simulace a tahle ta simulace je opravdu hodně povedená, i když ta hra je opravdu extrémně stará, ale ten jízdní projev je prostě neskutečný. Opravdu kdo nevyzkoušel, tak asi nováček by někdo měl jako problém to uřídit to auto, ale říkám, neskutečná rally prostě, kdo nevyzkouší, tak nemůže nic říct. A za mě teda opravdu jako pecka, jako jo, takže užil jsem si to úplně bezvadně a o tom to je prostě. Ono zase nejde úplně hrát pořád jako ten Cut Line Crops a to zase taky to není ono a člověk taky potřebuje chvilku změnu a potom se to stává jakoby furt dokola, to mě taky nebaví jako, ale jak říkám, já se těším, teda pokud bude ten multiplayer, pokud bude nová mapa, hlavně ta nová mapa by to strašně moc oživila, to by bylo úplně cool, opravdu se na to mega těším, ale fakt je ten, že prostě jak už jsem na téhle mapě strašně dlouho, tak to už jsem říkal taky několikrát, tak to prostě člověka nebaví a je to prostě pořád a pořád dokola, takže musí opět udělat ten krok, ne-li 2-3 navíc, hlavně dopředu ty kroky, aby se to opět někam posunulo. Tak, hele, jde nám to úplně skvěle, uděláme to ještě taky jednou a jsme úplně v pohodě. Jo, je to takový malý pole, já jsem rád, že opět zkoušíme právě to seno. Fakt vždycky je ten, že vždycky, když jsem to seno dělal, tak se mi nějakým způsobem to nevedlo. Uvidíme, jak to půjde teď. Já myslím, že to půjde určitě. Dneska dodělám teda tady to obracení sena, takže ho akorát usušíme. No a já ho pak dám akorát do řádku a potom akorát udělám video, jak vlastně to seno budu sbírat, takže to by mohlo být super, proč ne? No uvidíme, no. Chtělo, vlastně já jsem neměl ani teďka nějak čas sledovat ty nějaký nový mody, vím, že hodně modů jakoby vyšlo, ale neměl jsem na to prostě čas, takže rozhodně se na to podívám, protože by to byla škoda si něco nechat ujít a třeba něco skvělého se tam prostě něco tam najdu třeba skvělého a zase vám to ukážu. Tak hele, to dobrý, vypínám tedy. Tak ještě se to chvilku točí, ale dobrý. Tak vystoupíme pěkně. Mrknem na to, hele, je to dobrý. No. Tak, a teďka teda mrknem se na to opět levým altem. Jo. A šlo to trochu dolů, to je fakt. Vypadá to spíše tak, že vy vždycky musíte ten čas trošku popostrčit dopředu, protože to taky nejde, jako že tady takhle budete jezdit a obracet to. Nevím, nemám to vyzkoušený, jestli to na to opravdu tak, jako by to tak záleží na tom na 100%, nebo ne, to nevím. Nemám to ověřený. Ale vím jednu věc, že když dáte jakoby ten čas dopředu a zrychlíte to, a když bude pršet, a nebo když bude hezký počasí, tak vám to, teda takhle, teď jsem se do toho zamotal. Když bude hezký počasí, tak to budete mít samozřejmě suší, když bude mokro, tak to budete mít samozřejmě mokřejší, takže budete muset potom zase čekat, až bude hezký, jakoby krásný počasí, slunce, aby vám to vlastně jakoby se usušilo.
Jo, tady je to opravdu reálný. Ale jak říkám, nemám to vyzkoušený, ale mělo by to aspoň tak fungovat, si myslím. A když tedy víme, že mám tady 77, 76, teď to trochu zrychlím ten čas. Dejme tomu, že to dáme, teď je kolik, 10 hodin 21 minut. A já si akorát tady pohraju třeba, že to dáme o 2 hodiny, aby se vidělo teda, jestli to funguje aspoň trochu. Tak, dáme sleep. Tak, OK, tady to dám pryč. Tak, a teďka znova dám alt, levej. Jo, a můžete vidět, že jde to dolů, už je to jenom 68. Tady je právě skvělý to, že nemusíte nikde potom jakoby dostahovat další utilitky, jako do tady do Cutlain Crops. Tady máte prostě všechno, jo. Tady je to právě dobrý. Když to samozřejmě přeženu a dáme třeba o další 2 hodiny, tak, jo, a vidíme, jo, 58, 70%, takže to je úplně ideální. Já opravdu jako, co se týče sena, já to nemám prostě pod palcem, jo, já opravdu nevím, jak to tady je, protože to nemám vyzkoušený. Ale jak můžete vidět, když dáte čas prostě dopředu, tak je to samozřejmě vysklejší to seno, je suší, a to jenom proto, že máme krásný prostě teplo, sluníčko, takže o tom to tak je prostě, o tom to je prostě. Tak, takže takhle se dělá seno. No a pak prostě klasika, si dáme potom řádkováč, ten máme vlastně tady, to je takový malej, to je takový až opravdu hodně moc malý, protože on je jenom 5metrovej, takže to se nadřem teda opravdu dost. Ten by byl v pohodě třeba za takovým zetorem nebo tak. Je škoda, že ten zetor tady bohužel nejde. No, já ještě jsem se vlastně nekoukal, jak říkám, po těch módech, ale jestli něco najdu nebo takhle a bude to fungovat, tak rozhodně vám dám vědět, ale hlavně já bych vám to potom dal opět na ulož to, aby byste si ty módy normálně potom stáhli, ale budete hlavně vědět, že to funguje. Ono nemá opravdu smysl, hlavně nestahujte módy, které jsou třeba, já nevím, jenom 1.0 nebo tak nějak, jo, to absolutně nemá smysl. Takže nejlíp opravdu stahovat verze 1.3.0 anebo 1.3.5, to je opravdu nejlepší, co vám asi můžu takhle teďka odpovědět na to. Tak jo, tady to máme tedy připravené, já jak jsem říkal, já udělám potom řádky. Jo, a ještě abych nezapomněl, tak někdo mi tam psal, protože já jsem nemohl reagovat. Jo, mně to nějak prostě nefungoval ten počítač, jak už jsem říkal, ale mě tam někdo psal, že neví, jak dělám toho drona, jakože klasicky, že se vyhoupnu do vzduchu a prostě lítám si. Tak vlastně tam máte vlastně, jak je Enter, tak hnedka vlevo je taková vlastně jakoby dvojtečka, tak tu zmáčknete a dám to dvojité Včko, tak se můžu takhle vzníst krásně. Jo, řídíte to klasicky prostě jako myší, jo. Když chcete dopředu, tak stačí dát to Včko, pak už se automaticky otáčíte pomocí myší, jo. Takže dám myši doprava, funguje. A teďka, když budete chtít udělat to, abyste někde byli opravdu bleskově rychle, a teďka, když třeba si řeknu, já chci být tamhle u farmy co nejrychlejc, tak si dáte klasicky prostě dvojité Včko a zrychlíte to akorát kolečkem myši dopředu. Takže my dáme Včko a teďka zrychlu kolečkem myši, což znamená dopředu, vidíte, ještě rychlejc, dopředu a teďka dám zpátky to kolečko. Takže takhle to prostě funguje. Takže jsem rád, že po delší době jsem udělal nějaké to videjko, určitě to je takové to videjko, že jsem ho udělal opravdu narychlo, takže jsem u toho nějak nepřemýšlel
A já doufám, že se opět setkáme zase u dalšího videjka a doufám hlavně, že bude o čem mluvit, jestli budou nějaké novinky a tak, to by bylo úplně top. Takže jo, já se na vás opět tedy těším u dalšího videjka ze hry Cut Line Crops. Tak jo, mějte se a zase někdy. Ahoj!